jsme ho viděli. Připomínat našu lásku, s kterou jsme tak pilně pracovali. A ať už jsme žali, odebírali nebo považovali, do každého mandela jsme í velký kus dávali. Kolik je ve věnci klásečků, tolik vám přejeme z vinohrada Mářečků. Thank you.
najte koňa rasovi. Děkuji vám všem za práci a přání. A abyste věděli, že úroda za to stála, to jsem vám aj dobrých koláčů nachystala. Ráda jsem tomu věnovala dost času, protože jsem to dělala pro vás, pro našu milou chasu. Nevím, můžeš to zkusit. Neží se nechám. Ne, nespadní se. Babeliše.